V dnešním setu se koukneme na místo, kam směřují toužebné pohledy mužů mnohem častěji než do našich očí. Ano, řeč je o dekoltu, protože i ten se dá udržovat v kondici pomocí face yogy. A jak? To si právě teď ukážeme. Začneme tím, že si celou oblast dekoltu jemně rozhladíme konečky prstů od hrudní kosti až k ramenním kloubům. Rozproudíme tak lymfu a budeme pokračovat, nasadíme prostředníčky, neberte si to osobně to gesto, těsně pod bradu a jedeme vlastně podél spodní linie čelisti, po krku a dolů přes klíční kosti. Ještě jednou, taková šipka, trošku zvedneme k uším, po stranách krku, přes klíční kosti, dolů. Jednak tím zpevňujeme krásně celou oblast toho začínajícího podbradku. A navíc nám to opět pomáhá rozproudit lymfu. A to je jeden z faktorů, který kondici dekoltu velice intenzivně ovlivňuje. Takže lymfa musí proudit, pak bude všechno OK. A teď už se mrkneme na jednotlivé cviky. Začínáme dlouhým eš, to budeme dělat v dynamice, takže to není eš, ale je to mašinka. Zafixujeme hrudní kost, zakloníme do pohodlného maxima. Hluboký nádech. To stejné můžeme dělat i do strany. Takže otočíme, teprve teďka zakláníme. Přes střed na druhou stranu. Srovnáme a ještě jednou střed nahoru. Přes centrum. A na druhou stranu. Tenhle cvik můžete opakovat tolikrát, kolik vám to bude příjemné, ale doporučuji tu dynamickou verzi nedělat ráno, protože vás to hodně nakopne, docela blbě se potom usíná. Další cvik je krocan. Budeme zatínat krk, ale abychom si nevytvářeli jako úplně zbytečnou tenzi v oblasti, kde to není žádoucí, tak si takovýmhle způsobem zafixujeme oblast koutků a potom se budeme snažit zatnout. Vlastně uděláme tohle, ale uděláme to bez toho, abychom se ksichtili tady nahoře. Napínáme vlastně jenom platysmu, jenom ten placatý sval, který je po celé ploše krku. Ještě jednou. A naposledy. Výdrž by měla být vždycky minimálně kolem 5 vteřin. Další cvik bude slow motion a je to žravka. Představte si, že vám tady takhle se třepetá větvička s listím, vy jste žirafa a máte na to listí obrovskou chuť. Pomaličku natahujeme krk směrem vzhůru s tím, že ten impuls jde přes bradu až do spodní linky zubů a vytahujeme vlastně spodní ret. Cítíte, jak se to tady krásně celé napíná? Vy máte pocit, že cvičíte jenom na oblast krku. Ale ta platysma, o které jsem mluvila, tak ta je rozprostřená právě až k prsním svalům. Takže my sice intenzivně máme pocit, že se nám posilují ty krční svaly, ale ono to padá vlastně dolů a dostává se do kondice celý dekolt. Pokud byste tyhle cviky neprováděli, tak vám nejenom ochabuje krk, ale vlastně se to celé tady krabatí taky. Ta kůže ztrácí elasticitu a prostě gravitace, ta zvítězí vždycky, ale v tomhle případě zvítězí trošičku rychleji. Labutí krk. To je vlastně protahování směrem za rameno. Je to opět pomalý, dlouhý, krásný pohyb.
Teď tam ale nepřidáváme to eš a snažíme se myslet jenom na to, jak to protahujeme celé. A cítíte ten tah vlastně až přes celé prsní svaly, přes tu jednu stranu, která se protahuje. A ještě na druhou. Opět, děláme to v pohodlném maximu. Každá z nás je nastavená trošičku jinak, každá má jiné dispozice. Někdo tu hlavu otočí takhle, někdo je sovička a otočí až úplně na druhou stranu. Dělejte to tam, kam vám je to příjemné a ve chvíli, kdy se dostanete do toho pohodlného maxima, tak jemně zvedejte směrem diagonálně nahoru. Ano, opravdu to není o tom, kam až se vám tam ta hlava podaří otočit. Samozřejmě k udržení kondice dekoltu a krku jsou důležité i masáže. Mezi ty úplně základní patří na první pohled hlazení, já mu říkám hedvábné rukavice. Je potřeba, aby ruce a ideálně i oblast krku a dekoltu byly natřené. Můžete začínat pod bradou tady tímhle s tím tahem, kdy masírujete hřbetem ruky a vlastně vám ukazováček kopíruje celou linku spodní čelisti od ucha k uchu. Je to trošičku slow motion, akorát u toho nepoužíváte ten výraz. Tak a potom přejdete, položíte dlaně na krk a vlastně takhle ze strany na stranu. Ten přítlak je velmi jemný a tady pokračujeme. A není toto rozhlazení ze začátku, ale opravdu jedeme ze strany na stranu. Je tam i mírná rotace toho hrudníku, takže se nám krásně zapojí i svaly. A můžeme postupně zrychlovat a i přidávat přítlak. Jdeme až nahoru a zase až pod bradu. Tady otočíme hřbety ruky. A na závěr celou oblast tak jako proklepeme. A můžeme i lehce proštipkat, aby se nám to ještě víc prokrvilo. Je samozřejmě velmi důležité používat dostatečnou hydrataci. A to platí v tomto případě nejen pro obličej, ale i pro oblast dekoltu, výstřihu. A samozřejmě můžete pokračovat i níž. Ty cviky vypadají velice jednoduše, ale jsou nesmírně efektivní, takže když je budete cvičit pravidelně, tak můžete už za pár týdnů vidět výrazný efekt. No a teď už nám zbývá jenom zacvičit si na ty oči.